Do podlužácké přírody vyrazili první sobotu v říjnu natěšení turisté. Pochod Slováckými vinohrady totiž patří mezi nejvýznamnější turistické akce regionu a každoročně se ho účastní tisíce návštěvníků. Pochod Slováckými vinohrady je víceméně nejvýznamnější pochod nebo akce turistická na jižní Moravě, stejně jako jede Kudrna okolo Brna například, který byl nedávno, a schází se zde pravidelně kolem 2 až 3 tisíc organizovaných turistů a asi trojnásobek neorganizovaných, který vlastně nezaplatí startovné a jdou na trať takzvaně na černo. Letos proběhlo 42. ročník, už nejdříve se startovalo z Rohace, cíl býval Mutěnicích pod Budama, tentokrát nebo už 6. rokem se startuje z Hodonína z Dolních Bojanovic a končí se v Nechodech, vlastně v jiné sklepy u Prušánek, a s tím, že účastníky odvezeme kyvadlovou dopravou do železniční stanice Moravská Nová Ves. K dispozici mají trasy 2 z Hodonína o délce 23 a 14 km a z Dolních Bojanovic potom zkrácené o tento 8-kilometrový úsek na 15 a 6 km. Tento pochod má velkou tradici, vy ty trasy inovujete, to znamená, že si je sami procházíte? Takže například tato trasa, jak přicházíte od Nového Podvorova, byla 2 roky zpátky prodloužena přes úsek ze Starého Podvorova sklepní uličkou nahoru na rozcestí Pusté a kolem Podvorovského větřáku, kde máme jednu hlídku kontrolní právě sem na tu věž na podluží, takže jsme tímto úsekem trasu trošku nadstavili a já uvažuji do příštích let, byla by velice pěkná trasa z Velkých Pavlovic přes Modré hory, to znamená přes Bořetí, Kobylí, vy nahoru na Vrbecké sklepy, potom do Čejkovic a přes Starý a Nový Podvorov na podluží do Nechor. To by si turista i vinař skutečně užil, délka by byla nějakých 28 km, čili do budoucna máme o čem přemýšlet. Jedním ze 2 startovních míst jsou Dolní Bojanovice. Ty pravidelně otevírají turistům své sklepy a chystají bohaté občerstvení, kde nesmí chybět burčák a lokální vína. Já jsem tady po 6. a tady kamarádka nám to doporučila, takže jezdíme takhle s celou partou sem už spoustu let. Jsme tady poprvé a dozvěděli jsme se od vedoucího tamhle za vašimi zády. My jsme tady na návštěvě, tak nám připravil takový zájezd tady. A jak se vám v Bojanovicích líbí? Je to nádherný. Nádhera. Počasí nádherný. Vínečko lidi dobrý. Výborný. Třeba přehled, které trasy patří k těm oblíbenějším? Nejoblíbenějším trasám patří následující, že lidé se nechají v poslední době už odvést do Dolních Bojanovic a jdou tu krátkou na 6 km s tím, že samozřejmě projdou veškeré sklepní uličky v Dolních Bojanovicích a potom se vydají na křižovatce pod Čaganovem doleva, projdou přes Josefovské sklepy, kde je taky spousta příležitostí se občerstvit a poznat místní folklor, a potom už to mají necelé 2,5 km do nechorských sklepů u Prušánek. Jak už prozradil Jiří Michenka, další zastávkou, kde je možné seznámit se s podlužáckou atmosférou, je Josefov. Tento pochod tradiční pořádá Klub českých turistů ve spolupráci s městem Hodonín, s regionem Podluží, letos i s televizí Nova. A samozřejmě podílíme si na tom i my do jisté míry jako obce nebo členské obce regionu Podluží tím, že zabezpečujeme tady nějaké ty sociální zázemí. Josefově mohou chutnat primárně, samozřejmě má to takový podnázev burčákový pochod, tak samozřejmě se tady čepuje nebo nalévá se burčák, ale také vína tady ze zdejších vinic, nejrůznější pochutiny od našich josefovských kuchařek a samozřejmě také tady hraje někde hudba před těmi sklepy, takže myslím si, že pro ty příchozí turisty a milovníky, ať už turismu nebo vína, či toho burčáku, tak samozřejmě si přijdou na svém. Co tu dneska turistům nabízíte? Tak hlavně guláš, hovězí, burčák, tvenčího, víno a pár lidí chtělo i vodu, ale to možná si už měli úpal nebo něco. A já se zeptám, jaký je slovácký pochod z pohledu místního, z pohledu vinaře? No, taky mě bolá nohy. Docela se nabírám ze sklepa a zpátky na vrch, ale já jsem taky párkrát pochodoval, takže vím, že je to náročné. A jak na vás tahle akce působí? Je to pecka, jako zas důvod, proč se napít. Sranda, spousta lidí a veselo, takže proč ne? Co tu dneska nabízíte? Dneska nabízíme burčák bílý, růžový a červený a potom jak každý rok škvarky, řízek, chleba se sádlem. A o jakou věc je největší zájem? Největší zájem asi chleba se sádlem. Cílová stanice všech návštěvníků byla jako už tradičně v Nechorech.
Unikátní městečko vinných sklípků tak ožilo davy turistů, kterým nabídlo azyl po dokončení pochodu. Chtěl bych hlavně poděkovat 60 svých pořadatelů, které na trase vidíte na kontrolních stanovištích, zapisovatelky na startu, potom v cíli výdej diplomů, takže to je pořadatelská hlídka a potom samozřejmě oceňují přístup obcí regionu Podluží, které se nám snaží víc stříc, čili máme společné zasedání se zastupiteli i místními vinaři, abychom pro turisty připravili akci co nejlépe. Samozřejmě České dráhy, odvoz účastníků dneska mimořádně zastavují Moravské Nové Vsi, dokonce vlaky Eurocity, kromě regionálních a Cordis, Jihomoravský kraj, integrovaný dopravní systém, posílená linka do Starého Podvodova.